Ahoj, já jsem Lakozá 6. Vážím jí, mám pro vás jenom moc dobrou zprávu. Víte, že už se pomalu blížíš. Víte, vážím jí, o tom, že se pomalu blíží první výročí Lakozá 6. Jasně. A co já mi vážím jí, tak už asi za pár dnů, to bude víte až první výročí, když jsem si založil logo Lakozá 6. No, taky vážím, že ano. A víte aží, jen víte aží, mi počkejte, víte aží. Jen si počkejte, již dodat tomu, již jen si počkejte, již dodata 3. října 2019. Totiž dne 3.10.2019 vznikne již speciální video, kde bude oslava první narozeniny již Lakozá 6, vážím jí. Ano, jasně. Prostě víte, aží, taky jasně, aží, jasně, to udělal to, to žijel žijel na 2012, když udělal již video, již speciální, vážím jí, jasně, kde bude víte, aží, oslava Lakozá 6, tedy mě, to se víte, aží, jasně, na to těšná, takový, než na tento datum, prostě, že takovouhle krásu, až takovouhle pěknou vážíš, že zažijete, vážíš, to bude speciální logo Lakozá 6. Taky vážíš dále, vážíš, to pak vám jsem řekl. Taky speciální video, nebude jenom speciální video, nebude jenom to oslavení narození Lakozá 6, ale taky vítážíš speciální video, bude vítáží, jasně, taky, když tak, ještě videa totiž vítáží, poněvadž vítáží, to budou speciální epizody nebo filmy, vážíš, nějaký tady zjistíš ze zahraničí. No dobře, aží, a vítáží, že tam budu dávat video, když tam budu ještě jako já jedno video vydám na YouTube, pouze vážíš v tom případě, když v tom případě, pokud já uvidím, že vítáží, že vítáží, že už je mé YouTube, že na, již na mém YouTube kanálu, že zváží mi, již mi odebralo, již 10 odběratelů, vážím jí. Pokud vítáží, jasně, vítáží, pokud vítáží, již mi odebralo YouTube, již můj YouTube kanál, již 10 odběratelů, tak vážím, jestli již vydám jednu epizodu, již jenom jednu speciální epizodu film s nějakou tak zase, že tady ničí. Pokud mi vítáží, již můžu, již pokud vítáží, již mi odebralo již 10 odběratelů, tak vydám již dvě videa, ty se tady ničí, váží. A protože vítáží, že mi odebíral, že tento YouTube kanál již odebíralo asi více, že zase protože vítáží mám více jak 20 odběratelů, tak já na YouTube nákresla, že vydám dokonce vítáží, ano, jasně, již více, je taková dokonce, nebo nevítáží dokonce na YouTube nákresla, že vydám vítáží dvě, takové speciálně epizody o filmy, které si dám se zaničí, vážím jí. No, již mám taky, již zrovna mám dvě takové filmy o speciálně epizody k těm kveškým, takže si dám se zaničí, vážím jí. Akorát váží mi, počkat, jo, akorát váží mi, no počkat, co jsem to chtěl říct, já už nevím, no prostě jí táží, počkat, něco jsem to chtěl říct, váží, ale co, no víte, váží, jo, no to už je jedno, teďka váží, víte, váží, taky víte, váží mi, jo, jasně, váží, taky již víte, váží, jasně, taky vítáží, dobře, taky dobře, váží, děkuji váží za to, že mi ten můj YouTube kanál odebíráte a taky moc děkuji za to, váží mi, jasně, že veškým mým videu dáváte palce nahoru, váží mi, někdy ale vidím, že u mých některých mých videí jsou nějakých palců dolů, to znamená, že se jim to moje video ještě někomu nelíbilo, taky děkuji, že mi do dnešním videu píšete veškeré komentáře a obzvlášť vítážím, veškeré komentáře se u mých videí vyskytují většinou jiných jako u počtoček, ale taky někdy i u nějakých tady se já ze zahraničí, což je docela zázrak, docela dobrý, váží, no váží, taky na YouTube kanálu, víte, že na YouTube kanálu váží, že je tam více jak 350 videí, no taky se můžete na ně podívat, váží mi,
a je moc dobře, že tento YouTube kanál již vznikl, je dobře, že jsem vážil, že jsem se já vážil za to založit již tento YouTube kanál, je dobře, že jsem se rozhodl založit váží právě tady toho Lakoza 6, abych víte váží byla, to abych chtěl udělat ten YouTube kanál jako trochu po děti, jako vydával, vám ukázal veškeré počítačové hry, veškeré, co jako mám doma, jako, nebo co mám veškeré u mě doma, a taky váží, taky jasně vydávám veškeré tady zahraničí již po děti, obzvlášť ty tady zahraničí, které se obzvlášť vysílá již jasně, již na ČTDčku. No váží mi, jinak z dnešního videa by to bylo všechno. Víte, již taky víte, každý všem váží, že už se opalo, že už se pomalu blíží to plní výročí toho Lakoza 6. Jinak váží, již se s váma loučím. A jinak příští video, váží mi, aby se víte, váží, jste nemuseli čekat tak dlouho, tak asi tak přibližně 10 dní, ještě do toho data, kdyby to pobírat za poslaplních narození Lakoza 6. Váží mi, tak víte, váží, stejně víte, až příští video však bude se mnou a však budeme hrát jasně nějakou počítačovou hru. Jakou počítačovou hru to váží mi, nevím. Nebo to ještě váží mi, vám neřeknu. Už vím si, jakou hru počítačovou hru, ale já vám to ještě neřeknu. Jo, a mimochodem neváží mi, já tu počítačovou hru, víte, váží, já nemám tady na počítači, pokud jako víte, jak já teďka jako natáčím, mám totiž na počítači obýváku, víte, jak se ukázal, jasně, že ten můj počítač obýváku, jasně, že mám opačný jsem Windows XP, tak já víte, váží, jasně, že taky funguje mikrofon, tak já zkusím, víte, váží, jasně, se pozdějí mikrofon, aby tam byl, aby tam váží, jasně, funguje mikrofon, aby, víte, váží, se ozývá, již můj hlas, a já víte, váží, nějakou hru, váží, která je na počítač obýváku, již natočím, váží, jasně, že, a již to natočí jasně na, jako jasně, když to váží, jasně, když natočí na YouTube. Jinak váží, z tohoto videa by to bylo opravdu všechno. Již se váží, mějte, jak vy se váží, jasně, již mějte. Váží mi, já nevím, jak se máte mít, ale dobře, prosím, víte, když se za vám loučím. A v příštím videu již se mnou, naschledanou.